6. července se na dostihovém závodišti v Lysé nad Labem pořádal memoriál Evy Palizové. Dostihový den, který byl věnován z jedné z největších osobností českého dostihového sportu, paní Evě Palizové, která dvakrát ve své kariéře sahala na vítězství ve Velké Pardubické, ta právě zde, v Lysé nad Labem, prožila velkou část svého dostihového života. Celkem se v Lysé nad Labem jelo 6 dostihů. Byly to memoriál Milenky a Jiřího Špačkových, steeplechase Tip Sport, cena města Milovice, handicap ODS, cena EBF a hlavním dostihem první kategorie byl o pohár hejtmanky Středočeského kraje, což bylo vypsáno jako steeplechase cross country s dotací 150 000 korun. Zvítězil v něm kůň Eneas s žokejem Janem Kratochvílem těsně před Štormem s žokejem Markem Stromským. Na závodiště do Lysé nad Labem se můžete letos přijít podívat ještě dvakrát. A to konkrétně 1. srpna, kdy se poběží náhrada za prvomájovou steeplechase, která se nemohla z důvodu koronaviru konat ve svém tradičním termínu, a v zatím blíže neurčený zářijový den, kdy se můžete přijít podívat na akci s názvem Dostihové odpoledne. Čekání na další dostih na lyském závodišti si můžete zkrátit tím, že se podíváte na obrázky, které jsme na memoriálu Evy Palizové pro vás pořídili.